Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Jsou tady teď takové jako podmínky se světlama na prd, protože jsem v obchoďáku. Možná jste si všimli jedné věci, že nemám brejle. Protože se stala jedna věc a to, že mi upadla ta pacička, nebo upadla. Ona po mně, Valerka, hodila hračku a byl to takový větší vláček. No a pacička odletěla. Takže já to jdu teďka reklamovat. Co jsem si volala s paní, tak to vypadá, že to půjde na reklamaci a že mi to vymění kus za kus. Takže mi držte palce. Ty brejle nebyly zrovna nejlevnější a úplně jako bych nechtěla teďka kupovat jako nový. Takže tak, doufám, že s tím půjde něco udělat. A potom se stavím ještě do Alberta, chci dělat kuře na curry, nemám curry. Vemu tam ještě chia semínka a slunečnicový semínka, no prostě pár věcí, já vám to potom všechno ukážu. Tak já už tady dovářím to kuře na curry. Jeví se to, že by to mohlo být dobrý. Já takhle co přemýšlím, a jo, možná jsem to už dělala. Ale to jsem teprve začínala vařit a já jsem tam toho curry, si pamatuju, že jsem tam dala tak hodně, že to bylo tak ošklivý, že se to skoro až nedalo jíst. Ale pamatuju si, že manžel řekl, že už to v životě nechce, že curry je hnusný. Přitom, když se dá jako trošičku, tak jako je dobrý. Nevím, jestli to mám ještě zahustit. Možná tam ještě maličko dám, aby to bylo trošku hustší. No a tady jsem udělala dětem kuře na paprice, protože oni nemůžou curry. Takže tady mají kuře na paprice a udělám k tomu rýži. Já vám tady ještě v rychlosti ukážu, co jsem koupila, než se mi to tam dovaří. Koupila jsem meduňkový čaj. Potom tuhle tu jáhlovo-kukuřičnou kaši jsem si říkala, že by to bylo třeba dobrý na snídaně pro děti, samozřejmě i pro mě, já se na to už docela taky těším, jak to bude chutnat. A tam se ještě musím vzadu podívat, jak se to dělá, ale myslím si, že tam bylo napsáno, že se to může zalejt buď vodou nebo mlíkem horkou, takže uvidíme, jaký to bude, určitě vám dám vědět. Tak, potom jsem vzala tohle mandlový mléko, mandlový drink, čokoládový Alpro, dvě balení tenhle z těch vatových tyčinek. No, to ochutnáme za chviličku, ale to děti nemůžou, ty si dáš jenom maličko. To nemůžou děti tady, to Valerko. No, jedno balení chia semínek. A poslední, tuhle tu tyčinku, tu jsem vzala na ochutnání pro Valerku, jestli jí to bude chutnat. A potom jsem se stavila ještě v Tigru a koupila jsem tam tenhle ten notes. A to je všechno. Pijem to? Pijem. A na tu kaši jsem zvědavá, jak bude chutnat. Jáhly jsou výborný. Tady ještě vařím rejži. A do toho curry jsem zapomněla dát cizrnu, takže jsem tam ještě teďka přidávala cizrnu. Ale je to moc dobrý s cizrnou. Tak krásné ráno vám přeju. My si jdeme udělat tu kaši. Pravdu řekla, takže bez těch brejlí jsem dost trpěla včera, protože už mě fakt bolela hlava. Valerinko, nestrkat, ano. Napsala jsem si tady poměry, patří tam 25 gramů směsi a 150 gramů vody. První co, dáme si do nějaký nádobky
tu směs 50 gramů. Jako vábně to nevoní. Je. 300 mi a já si to dám na půl s vodou. A ne, nedám si to na půl s vodou, protože to nebude dobrý. Tak to je super, mlíko je všude. To si dáme do hrnce. A převaříme si to. Mlíko máme vařit. Na tohle jsem trošku zapomněla. Já jsem to sem dala. Já vím prostě, že to je hned. Já nechápu, proč od toho odcházím. 50. No a teď to zalejeme tím mlíkem. Uděláš Míši za chvilku, já to potřebuji honem promíchat. A jo, toho bude dost. Já to udělám tímhle, to bude jednodušší. Přikrejem. A teď budeme čekat. Tady máme balík arašíd. Protože budeme dělat arašídovou pastu. Tady už máme trochu vyloupaných, to vyloupal včera manžel, když jsem byla pryč. Tak kaši už jsem si takhle krásně připravila. Dala jsem si tam jenom čtvrtku banánů, trochu jsem to posypala s kořicovým cukrem a dala jsem si tam chia semínka. A takhle mi to úplně stačí, protože potom už by to bylo moc kalorický a to já nechci. Teďka už jsem ochutnávala od dětí, jim jsem to dělala s rozmixovaným nebo s rozmačkaným banánem úplně na kašičku. Tak co se týče této kaše, jahlovo kukuřičná kaše, koupila jsem ji v Albertu, tak musím jedině doporučit, je moc dobrá. Tak my jsme se teďka oblíkli, připravili, já jsem se teda nemalovala na to prdím, ale venku je strašný šero. A kvůli tomu mám vždycky, když je takovýhle počasí, strašně takovou nešpatnou náladu, ale jako nemá člověk vůbec jako energii. Skoro. Děti jsou oblečeny, koukají tamhle na mě, oni jsou hrozně roztomilí. Oni k sobě teďka ladějí hrozně. Že jo, Artem? Jsou krásně oblečeny. Lerka má takový svetříček, že jo? Kalhoty musíme povytáhnout teda, to máš nějaký spadlý. A Artemek má takovýhle pruhovaný svetýrek. A takový rifličky, brouček. On mi tady doráží na ten mikrofon chlupatej. Já ho tady mám přidělaný. Nech mi ho. Ne, já se musím zvednout. A hrozně mě mrzí. Já teda jako normálně to teďka jsem nějak jako vynechala a nečtu. Ale mám rozečtenou tuhle knížku. A teďka, když nemám brejle, tak jako to už vůbec nemůžu číst. Ale hrozně se těším, až... Já jsem si to tady tak krásně porovnala. Koupila jsem si sešit, kde jsem si zapsala nějaké věci. Takže v tom mám teďka takový pořádek, kde napsala jsem si do toho sešitu věci, co jsem měla jakoby rozházený po papírkách vedle, co jsou jakoby důležitý, nejsou to blbosti. Ale ty brýle mi fakt chybí. Jak je takový počasí, takový šero a ještě se jakoby blíží večer, tak mi to na mě hrozně působí strašně jako tak jako... Zvláštně, cítím se zvláštně hrozně, jo. Nemám jakoby tak dobrý vidění, jako když mám brejle. Takže se cítím tak jako všelijak, že mi prostě něco chybí a furt mám pocit prostě si to rovnat, přitom tam nic nemám. Dělaj. Mu dala ruce a vedla ho. Včera večer jsem pekla kuře a uvařila jsem k tomu těstoviny. Takže teďka jsem to tady nandala. Ano, Valérko, dám ti to, jo? Takže teď to jdu dát Valérce a tady mám potom ještě pro Artémka. Jdu ho převlíknout a... No jo, ty už si taky hlásíš, veď? A půjdeš taky papat, veď? No jo? Se mi bereš kameru, veď? Když jsem včera stříhala kousek vlogu, tak jsem koukala, že jak jsem tady měla otevřený okno, otevřený ty rolety, takže bylo úplně příšerný světlo, takže doufám, když jsem to teď zatáhla, tak to bude už v pohodě. Já jsem si tady donesla všechno, co teďka přišlo dětem ze Zálanda. Objednávali jsme jim kombinézy,
každému. Valerce teda ještě nepřišla, tak to bych vám ukázala potom dodatečně, protože ta je nádherná. A Artémovi jsem přemýšlela, rozmýšlela jsem si mezi zelenou a černou. Jsem si říkala, že jakoby na tak malý miminko by možná bylo hezčí jakoby něco barevného, ne černý, ale barevný. No, tak jsem se ptala manžela, co se mu líbí víc, no a on řekl, že ta zelená je příšerná, takže bylo jasno. A je to takováhle kombinéza. Prostě klasická černá kombinéza s takovým nahnědlým kožíškem, to je takhle vevnitř. Je teda neuvěřitelně teplonka. Ještě šahám, že to je maličko mokrý, tak to budu muset převrátit, včera jsem to prala. A tady je ještě i takhle normálně látka. Ty je hůňata, krásná, je teda nepromokavá. I ta Valerky je nepromokavá. Ještě tady je takovej hnědej detail. Je teda krásná, mám z ní radost víc než prostě on. Tak a teďka vybavení pro Valerku tak jako spíš do města. Je tato ta krásná zimní bunda. Rozmýšleli jsme se, co po dlouhém přemýšlení jsme uznali, že bude asi nejlepší prostě černá, protože má bílé botičky a ty jsou komplet vždycky prostě černý v těch švech, to je prostě černý, vypadá to hrozně, takže jsme uznali, že prostě bude lepší černý. Tahle zimní krásná bundička má teda stříbrný detaily, stříbrný zip. Taky je neuvěřitelně teplonka, je jí teda maličko větší, ale brala jsem 2 až 3 roky. V listopadu jí budou 2, takže jako tam nebylo co, proč by jsem brala menší. Protože tam tu má vlastně 1 až 2 roky a to jí jako malý už, takže jako teď je trošku větší, tak to by se musela pátrat po jiný značce, ale prostě Next je nejlepší značka. Jsou ty oblečky fakt kvalitní. No a teď vám ukážu boty. A z těch mám teda mega radost. Manžel, když mi je ukázal, tak řekl, že se ti nebudou líbit, ale já jsem si je totálně zamilovala. Jsou to takovýhle krásné botičky. A jestli to vidíte, tak oni jsou se třpitkama. To je prostě mega. To je mega. Jo, takhle zip. Je tady potom ještě takovej na suchej zip. A jsou nádherný. Nádherný. Sama bych takový chtěla. Jo, a není tam kanička, ale je tam taková stuha. Asi jo, asi by se to mohlo nazvat stuha. No a aby nebyla úplně celá černá, tak jsme k tomu zvolili růžovou čepici, růžovou šály, růžový rukavice. A to je takhle, čepice, rukavice a šála. Až nám přijde ta Valerky. Ona totiž nebyla skladem na Zalandu. Tak jsme ji objednali přímo přes Next. A druhý den ji naskladnili na Zalandu. Takže z toho jsme měli obrovskou radost. Ono to je jako ve finále. Jednou odkud ji máte, ale za prvý. Byla tam i dražší. Asi o nějakých, já nevím, necelý 200. A druhá věc, je to tam jakoby jednodušší vracení na tom Zalandu, jo. Prostě tady všechno mají už připravený na tu vratku. Už to bylo zaplacený, takže by to bylo zase složitý, jak jsme to nechali a doufáme, že nebude potřeba jako nic vracet, že to bude v pořádku. A ještě, když tady takhle stojím, tak bych vám chtěla ještě říct jednu věc. Já jsem teďka měla problém s tím, že mě začaly žloutnout zase vlasy. A moc mě jako přijde mi, že mě ten šampon fialový, co jsem měla, nepomohl. Tak jsme googlili, který fialový šampon je prostě top a kde jsou prostě jako dobrý recenze. Nechápu, proč mě to teďka nechce vzít. Fialový šampon, safír a k tomu kondicionér. Jestli máte problém s tím, že vám žloutnou blondětý vlasy, tak si určitě kupte tohle, protože to je bomba. Stačí úplně, když si to umyjete jednou a je tam mega rozdíl a už prostě po druhý to nebylo potřeba. No a zase si to prostě udělám, až to bude potřeba a mezi tím používám to taky. Šampon, kondicionér, taky prostě mega jsem spokojená s tím, nádherně to pění. Vlasy jsou krásně jemný a není k tomu co dodat. To jsem tady chtěla vychválit, protože jako fialový šampon jednou jsem se umyla, měla jsem to už krásně blondětý. Valerka už dojedla, tak my se jdeme oblíknout, já tady jdu uklidit ten bordel a frčíme, jdeme ven, venku je krásně, venku svítí nádherně sluníčko. Já jsem se teďka zase musela naštvat, protože my máme strašně blbej výjezd jako z ulice, od baráku.
Tam nejsou žádný semafory, nic tam prostě, přednost akorát, jo? A samozřejmě z hlavní, tě vůbec nikdo nepustí, vůbec nikdo, vůbec. No a když už konečně by se mohla jet, tak si před vás stoupne auto. Jak si sakra může někdo stoupnout před odbočku? Prosím vás, kdo to děláte, nedělejte to, protože já reálně pokaždý, když vyjedu a je jako větší provoz, tak pokaždý si tam někdo stoupne. Nedělejte to, kdo to dělá. Jako já neříkám, že jsem dokonala a že jsem v životě neudělala chybu. Ale tohle to jsou prostě tak základní věci. Byli jsme pro taťku a půjdeme se potom ještě projít. Já jsem říkala, že jestli se manžel nechce jít procházet, takže půjdu odsud domů. Ale říkal, že s náma půjde, tak pojedeme domů a z domu se kousíček projdeme. Už jste nervózní, že jo? A kde máš dudánka? Na, tady máš, na. Nech mu ho. Marelko, neber mu. Už jde táta. Já jsem si uvědomila, že ty jsi ani nebyl ve vlogu minulým. Aha. Nemrzí tě to? Ne? Aha. On tam psal někdo koment, že by chtěl, abys byl víc ve vlogu. Kecáš. Musíte to tam psát, aby měl ty vaci k tomu. Zase vaříš. Řeknou potom, že to, že nevařím. Já jsem si vždycky myslela, že pili méně, že to je ukrajinský, a ono to není ukrajinský. Nebo jsou? Počkej, odkaď jsou? Ne, tak to jsem si teďka spletla s haluškama. Halušky vlastně nejsou ukrajinský. Já myslela jsem si, že jsou ukrajinský. Ty jsou slovenský.